lidi, vítám vás u svého nového videa Top 5 prohlížečů. Na prvním místě je Opera, rozvinutý prohlížeč pro mobilní zařízení s Androidem, ale také počítače nebo tablety. Na druhém místě je Google Chrome, který je to nejrychlejší prohlížeč s mnoha výhodami, které nabízí lidem, kteří jsou registrováni na Google, tak mohou mít svůj IT profil nebo svůj 15 GB zdarma vlastní disk a samozřejmě e-mail nebo Gmail. Na třetím místě máme Internet Explorer. Je to rychlý seznamový prohlížeč s příslušenstvím na e-mail. Na čtvrtém místě je Mozilla Firefox a je to graficky dobrý internetový vyhledávač, který vyžaduje silnější procesor. Na pátém místě je Safari a je to internetový prohlížeč Safari, který byl dříve doménou macOS. Ale můžete si nyní vyzkoušet i pod Windows. Dříveji byl pro Apple zařízení. Tak, doufám, že se vám video líbilo, případně mi nechte like a odběr, co se vám loučím. Ahoj!